Strana 15, cvičení 3. Přečtěte si zadání a samostatně řešte. Tady bych doporučil, abyste vyřešili jak příklad na sčítání, tak na odčítání. Přerušte video a počítejte. A jdeme se podívat na výsledky, takže zrovna řešení. Tak příklad na sčítání má výsledek, čili součet 443 582. Máme tu i příklad na očítání, čili rozdíl těchto čísel, které tam jsou, je 158 638. Tak jdeme na další stránku. Ju, písemné násobení. Tak tady stačí, abyste si vybrali jenom jeden příklad. Takže prosím, přerušte video a vypočítejte. A opět jdeme na řešení. Tak první příklad. Výsledek 310 728 a druhý příklad 304 764. Pokud budou nějaké problémy tady, tak bych doporučil, abyste se vrátili k nějakému videu, kde se písemné násobení opět vysvětluje. Tak jdeme na C, -čko. Písemné dělení jednociferným dělitelem. Tak, tady by stačil jeden příklad, který si vyberete. Přerušte video. Výsledek prvního příkladu 16 44, zbytek 4. Druhé dělení, zbytek nemá. Výsledek je 226 158. No a jdeme na poslední stránku dělení dvojciferným dělitelem. Tak, aspoň jeden příklad. Výborně a jdeme na řešení. Tak, první příklad 885 zbytek 2 a druhý příklad 1067 zbytek 20. Tak, co jsme si tady všechno zopakovali? Písemné sčítání, očítání, velmi náročné písemné násobení a potom i dělení jednociferným i dvojciferným dělitelem. Někde nějaký problém nevadí. Nějaká videa, která byla natočena už dříve, vám určitě pomohou.